Stavíme tady 2 kousky vrtaček a takový menší šroubek do dřeva. 260 mm 8. Konečná! Takže nedostali jsme se ani skrz první támek. Dobrý. Tyhle kývy, tyhle. To prostě... To ještě to vytáhnu, už neřekl. Poslední jedničku teda. Jako prd. Co to je za vrtačku, čeče? No, to by asi dělal, tyhle. Šroubek pěkný. Šroubek pěkný. Je to prostě dělal, no. No, tak. Dělal Test. Po druhé. 180. Konečná. Zaves. Ale měla na mále, bych řekl. Už pak byl baterky červené, něco víš? Asi to nepůjde. Prostě je třeba větší stroj. Vyšší výkon. Zvýšit výkon. Jak bych to řekl, ten. No, tohle je tyhle. Prostě chce to rázový utahovák. Ale já. Tydidim.